Tak hrajeme s Tomáškem výchovný koncert na základní škole Filozofská. Úžasný tady ta výzdoba. Výzdoba je nádherná, opravdu. A tady je dělící čára, tady je Tomáš. Tam se nesmíš. A jsem Minelec, tady už to je moje zase. Ne. A přijde 200 dětí, protože nemocnost je veliká. Hele, a pojď rychle každý si to připravit. Pytlíček, a kdyby se mu chtělo tohlet, tak tady máme pytlíček. Ano, Tomáš má pytlíček. A pojď rychle si to připravit, ať si zasyčíme ještě na žebřinách. No, děti se připravují už hlavice, na kterých budou sedět, žíněnky, na kterých se budou válet. Halo, počkejte, já jsem kamarád tady pana faráře. A my budeme tady hrát, za chvilku si to rozbalíme a připravíme se na koncert v tělocvičně. Já si s ním tykám. Ano, my si s Tomáškem tykáme už po několika letech. Tomáš je zmatený tady z toho prostředí, protože není zvyklý tak často vystupovat v takovémto prostředí tělocvičen.